Ahoj děti! Otvíráme matýskou matematiku na straně 41. Je nadepsaná D4 a začneme prvním cvičením, které má jako tradičně krátké zadání, které už máte přečtené. Počítej! Ano, budeme počítat příklady 13 minus a budeme si pomáhat rozkladem. Tak pojďme se podívat na první příklad 13 minus 4 a ukážeme si ho na dopočítadle. Tak 13 minus 4 rovná se 13, ukážu 13 políček, Minus 4, neškrtám, ale zakrývám. A já už vidím výsledek. Ale já ho tam psát ještě nebudu, protože tohle by bylo moc jednoduché. Vy takovéhle příklady musíte také počítat v hlavě. Někdo si to pamatuje, že 13 minus 4 rovná se, ano, ale někdo ne, někdo si potřebuje pomoci. Takže si můžete pomoct rozkladem přes desítku, takže třináct, abyste se dostali na desítku, je jednoduché, mínus tři, já si to zapíšu. No a potom musím odečíst 4. no a to mě chybí ještě jedna, deset minus jedna a rovná se, a to mi je jasné, to umím z první třídy, rovná se 9. Tak, a já si tady ten rozklad Smažu a já můžu takhle na to položit ty čtyři. S tou devítkou jsem vůbec nehnul, takže 13 minus 4 rovná se 9. Vrátíme se sem ještě jednou, takže 13 minus 4 nejdříve do deseti a potom přes desítku. Takže 13 minus 3. Tady na kolečkách je to také hezky vidět minus 3 a zůstává mi tady 10, no a ještě minus 1 rovná se 9, 13 minus 4 rovná se 9. Rozumíme? Já si myslím, že už jsme to vysvětlovali tolikrát, že to umíte, no a ten zbytek tohoto toho cvičení vyřešíte samostatně. Takže prosím, přerušte video a za chvíli se podíváme a porovnáme si co? Řešení. Výborně slibované řešení. Tak roztáhneme první příklad. 13 minus 4 jsme za pomocí 13 minus 3 minus 1 vypočítali, jakože je to 9. Tak 13 minus 5 můžeme si pomoci. 13 minus 3 minus 2 rovná se 8. 13 minus 8 pomáháme si. 13 minus 3 minus 5 rovná se 5. 13 minus 6, rozklad, který nám pomáhá, 13 minus 3 minus 3 rovná se 7, 13 minus 9, pomůžeme si 13 minus 3, jsme na 10 a ještě minus 6 rovná se 4 a poslední dva příklady, 13 minus 7, 13 minus 3 minus 4 nám pomáhá k výsledku rovno 6, 13 minus 4, 13 minus 3 minus 1 rovná se 9. Máte to také tak? A já si myslím, že nyní už ty příklady na odčítání 13 minus 13 minus umíte z paměti.